Zdravím všechny u dalšího streamu tady na YouTube a ano, vítám vás u prvního otevření, u otevření našeho pixelmonového serveru Shroompixland. Zdravím všechny, ahoj, ahoj, ahoj. Náš server se tímto otvírá, což pro všechny, pro úplně všechny, nejenom pro členy, jako tomu bylo doteď, ale pro úplně všechny. Členství pořád vlastně zůstává, a to ve formě VIP. Kdo si zaplatí členství tady u mě na YouTube, dostává VIP, nijak jinak se nedostane VIP. Máme 3 druhy VIP, a to VIP, VIP plus a EVIP, největší VIP za členství. Každopádně vás vítám všechny, ahoj, ahoj, ahoj. Jsme tady. V popisku tohoto streamu najdete technický modpack, který si musíte stáhnout k tomu, abyste mohli na tento server, tak IP na k tomuto serveru, IPinu. Server zatím ještě není otevřen, pozor, pozor, pozor. Jdeme ho otevřít až teprve teďka. Ještě se nemůžete připojit, protože whitelist je pořád on. Takže nyní mačkám kouzelné tlačítko a vypínám whitelist právě teď. Nyní se můžete připojit na server. Nyní je server otevřen opravdu pro všechny. Právě teď. Právě teď se můžete připojit na server. Právě teď se můžete připojit na server. Všichni. Všichni, kdo chce, tak se teďka právě teď, v tuto chvíli, můžete připojit na server. Bohužel, budu muset všechny tady ty VIP a podobně, budu muset psát ručně pořád, ale to nevadí. Já ještě se podívám rychle, jak byl ten příkaz. moment, vydržte chviličku. Já to tady nalistuju někde. Já si ty příkazy všechny musím normálně najít. Nějak si je dát někam, abych je na tom viděl. Tak. Sakra, mě se ještě zapíná Minecraft. Pořád, nic se neděje. Modpack je Pixelmon... Ne, není Pixelmon Generations. Ruby si, máme vlastní modpack, který najdeš v popisku tohoto streamu. OK, máme vlastní modpack. Ten si musíš nainstalovat. To znamená přes Technic Launcher. Proč se mi to nechce stáhnout? Netuším. Všechno by mělo být normálně ke stažení, normálně by to všechno mělo fungovat. Tak. Já tady přidám ještě jeden příkaz. Protože člověk jménem... moment, kde to bylo? Člověk jménem... A připojil se Cyrildo. Nemá EVIP a měl by ho mít. Cyrildo. Jo. Tak, má EVIP, největší VIPčko. Tak. Bylo přidáno spoustu věcí. Moment, já tady ještě trošku stiším hudbu. Tak, bylo přidáno spoustu věcí. Konečně jsme všechno dělali, konečně je všechno hotový. Respektive všechny přípravy jsou hotové. Jdeme se na to podívat, na všechno, co tady všechno máme. Normálně jsem chtěl ještě udělat... včera jsem chtěl udělat video, natočit video o tom, že se server bude prodlužovat ještě o týden. Že ještě týden tady jakoby nebudete moc hrát prostě. Ale naštěstí se to stalo naopak. Naštěstí můžeme otvírat už dnes. Bude dneska Call of Duty Warzone, Filipe, si otvíráme server. Musíme přece být stream ze serveru. Na Twitchi možná. Ale tady nejsme na Twitchi, tady jsme na YouTube, hej.
Když tak modpack zapnu, tak se to načte a pak vypne. Robí se je to z toho důvodu, že potřebuješ mít nainstalovanou 64-bitovou javu, aby si mohl v techniku, nastavit minimálně 3,5 giga rámek, aby ti to fungovalo, protože bohužel mod Pixelmon je celkem náročný a minimálně 3,5 giga je prioritou mít nastavenou. OK? Je to pro Vares? Ano, Štěpáne, je to pro Vares. Ano, je to pro Vares. Je to pro všechny. Úplně všechny. Každopádně, jak si můžete všimnout, tak já mám zrovna game mod, protože jsem tady ještě něco dodělával právě. Ho si nevšímejte, já se za chvilku dám pryč ten game mod, já si nic negivuju ani, takže tak. Každopádně jsem vám chtěl podívat, abyste se podívali na ten server, jak teďka vypadá. Tady se normálně spavnete, máte tady, tady máme EVS farmu, tady máme Pocket Centrum, kde je vlastně všechno a nahoře jsou pořád vlastně je to pořád stejný úplně. Ahoj Doji, zdravím, ahoj. A tak, co tady máme novýho? Máme tady takovýhle nové čestky. Máme tady random Pokémon čestka, random shiny Pokémon čestka a random legend čestka. Nakonec jsme tohle to přidali, protože by to celkem mohlo být i dobrý. Dostáváte to z kitů, respektive tady bylo přidáno i lomeno kit, a to tímto způsobem. Když napíšeme lomeno kit, tak se nám tady zobrazí kit starter, což je pro člověka, který se jako první připojí. Je tady novej prostě, že jo, nezná to a podobně, prostě kit starter. Ten by si měli vzít všichni. Potom máme tady kit VIP, což je vlastně pro člena první úrovně. Pro člověka, který je tady vlastně členem na první úrovně, vlastně na mém YouTube. Pak tady máme VIP Plus, což je druhá úroveň, a eVIP, což je třetí úroveň, ta největší, že ano. Každý tenhle ten kit tak má něco vlastně do sebe a pokud máte, čím máte větší VIP, tím můžete vlastně si vzít i ty předchozí kity. Samozřejmě. Já tady najedu, co tady máme vlastně, co je v těch věc, co tam je za věci v těch kitech, teď vám to řeknu. Takže, Temple, zdravím, ahoj. V kit starteru naleznete 32 pokébalů, 16 greatbalů, 8 ultrabalů, 1x old running boots, aby jsme měli nějakou rychlost, že ano, 1x small backpack, 1x iron shovel, axe, pickaxe a hammer, aby jsme měli nějaký věci, že ano. 1x Nature of Compass. A to je vše. Nature Compass, to si pamatujete určitě takový ten divný kompas, kterým naleznete různý biomy, abyste věděli, kde se chcete třeba zabydlet a podobně. Potom kit VIP, dostane zase nějaký pokébaly, že jo? K tomu XP Share, Lucky Egg a random poké, klíč na random Pokémona, což je tady ta první růžová bedna. Další je VIP Plus, zase nějaký pokebaly, k tomu Master Ball, 2x XP Share, Lucky Egg, 1 Bottle Cap, což je vlastně věc na zvýšení u jednoho Pokémona na maximální EVS stat, Middle Backpack, dia věci, jako je Shovel, Axe, Pickaxe, Hammer, random klíč klíč na random Pokémona a klíč na random shiny Pokémona. A nakonec tady máme eVIP, největší VIP, který jde získat. Tedy za třetí členství tady na mém kanále. eVIP obsahuje zase nějaký pokebaly. K tomu jeden Masterball, jeden Parkball, jeden XP All, jeden Lucky Egg, 2x bottle capy, dva bottle capy na právě ty IVSka, jeden Big Backpack, zase dia věci,
jeden klíč na random Pokémona, jeden klíč na random shiny Pokémona a jeden klíč na random legendu. That's all. Ty tokity můžete si vzít jednou za měsíc, jednou měsíčně si můžete ty tokity vzít, jednou za 30 dní v podstatě to je nastavený a vlastně z těch beden vám padají úplně randomy, takže samozřejmě může z Pokémon, teda random Pokémon bedny a random shiny bedny může klidně padnout legenda, jo. Ale je to random, máte asi 15% šanci, že vám padne z Pokémon bedny legenda. Samozřejmě, ale je to na vás. Já totiž někdy za čas Brawl Stars, ne Gyaradosy, hry na mobilu nehraju, sorry. Respektive skoro vůbec, no takhle, já na mobilu jakoby hry nehraju, já hraju doma, že jo, u počítače, takže asi ne, sorry. T-Launcher je pouze pro Origo. Myslíš Technic Launcher není jenom pro Origo, je i pro Vares. Stačí se podívat na internet, na internetu najdeš, určitě se stačí napsat do vyhledávače, Vares Technic Launcher, najde ti to hromadu možností. Ten stream má fakt hnusný zpoždění, o se ti možná jenom zdá. Jestli bych potřeboval návod, jak to stáhnout. Teď ti to říkám. www.google.com a tam napíšeš prostě Vares Technic Launcher. To je všechno. Nebo na ulož tu třeba. Tak jak potřebuješ návod? Mně to nejde stáhnout. Tak já už vám ale víc neporadím, že jo? Každopádně je tady... Přepovali se dost lidí, OK. Každopádně tady máme další věc a to je tento, jak bychom tomu řekli, stadion. Taky zdravím, ahoj. Tento stadion slouží vlastně k tomu, abyste si mohli hrát, bojovat mezi sebou, lidi a tak dále. Tady máme nějaký sezeníčko a podobně. Plus tady na tady tom stadionu bude každý týden a každý měsíc turnaj. Bude to asi následovně. Každý týden bude turnaj, výherce bude přiřazen do slosování a za 4 týdny vlastně máme měsíc, jo? Takže ty 4 výherci se potom utkají na měsíčním turnaji, kde se určí vítěz měsíční, který získá, řekněme, legendu zdarma, nebo něco takového. OK? Nějak takhle bych to tak nějak chtěl udělat. Brawl Stars se dá hrát i na počítači, ale je to mobilní hra, takže ne, děkuji. EVS Pharma je pod rekonstrukcí. Ne, EVS Pharma už je 100% hotová. Proč by měla být pod rekonstrukcí? Tady máš EVS Pharmu, je hotová. Já jsem to dokonce i ukazoval v nějakém videu, že jakoby EVS Pharma funguje, stačí akorát do toho vlíst a Pokémoni se spavnou. Ale aby to prostě nelagovalo server, tak musíš jakoby bejt až u těch spavnerů samozřejmě. Aby se spavili ty Pokémoni. Na turnaj se těším? Ano, taky se těším. Každopádně tady máme Jimmy. Jimmy, jak už víte z videí, tak máme psychický, elektrický, zemní, vodní, létající, fire, ohnivý, travní, výlí a nakonec dračí. Nakonec máme dračí. Tady jste vybrali vy, jakožto v komentářích. OK? Každopádně, co jsem byl ujištěn, nebo zjištěn, nebo radím, tady Slay MD1, který tady hraje,
jakožto EVIP a první z elitní čtyřky mi taky řekl, za chvíli se k tomu dostanu, mi také řekl, že nejtěžší gymy z tady těch všech jsou vodní, fejry a dračí a možná i ten grás, tak trošku. Každopádně. Perta hlava blumá, jo. Co je to EVS Pharma, co to dělá? Prosím tě, EVS Pharma, Jakube, tak je na daného Pokémona, tak má staty IVS a EVS. A to když tady dáš staty, ne, počkat, má různý jakoby staty tady, jako jo, máš tady naturu a podobně a podobně. A když dáš lomeno EVS, slot, který ho chceš, takže řekněme Toxapexe, tak mě se tady vypíše jakoby nějaký EVS, jakoby, že ho můžu dát na speed, můžu ho dát na attack, na special attack, podle toho, co já chci, aby jakoby měl. Stejně tak funguje i IVS daného Pokémona a IVS je podle toho, jak ho, to je na random v podstatě, jak ho chytíš, anebo vylepšením přes různé breedy ho můžeš vylepšit, ale EVS tak se vlastně jede přes nějaký tady ty Pokémony, který si vybereš. Tady máme na HPčka, na attack, na special defense, special attack a speed. To si vybereš. To je na tobě. Jaká je verze a ID? Prosím tě, znovu říkám, modpack a IP naleznete v popisku videa, stačí se podívat dolů pod stream, rozkliknete popisek, ten se vám otevře a tam najdete jak modpack, tak IP. OK? Stačí se jenom podívat. Nevím, jako, nevím jaký ID má každý jiný, ne? Verze je tam taková, jaká tam je. Jaj. Mám dotaz, jak si spavnu shiny Pokémona. Jak bys si chtěl spavnout shiny Pokémona? Teď nemáš OPčko, teď nemůžeš spavnovat. Tady máš akorát shiny bednu, za kterou můžeš otevřít za pomocí klíče za VIP+. Co to je za otázku? Co výzvák? Výzvák pořád platí, pořád je stejný, pořád vlastně, pokud napíšete pod video, ne stream, video jakožto komentář s Pokémonem, který ho chcete, tak samozřejmě ho chytím, ale nepište mi ho prosím vás tady do streamu, protože ten se neukládá, jakoby chat streamu se neukládá, takže bych to neměl jak dohledat. Samozřejmě i výzvák máš také napsaný v popisku tohoto streamu či dalších videí. Nechceš potom to pak zajít na dis, třeba na Twitchi pak, hele klidně můžeme i teď radíme, ty máš vlastně nejvyšší VIP, takže můžeš klidně přijít taky na stream, že ano. Jestli máš plánu streamovat častěji, zastav se na Discord a řekni si o roli streamera. Známe se přeci jen delší dobu, zatím se tu mějte krásně, budu tě tu mít jako kulisu. Ikavol, zdravíčko pane, zdravíčko, to jsem nečekal, že vás tady uvidím pane Ikavol, taky zdravím a přeji hodně štěstí taky do budoucna. Koukal jsem, že jsi zase začal natáčet na YouTube. Krásné videa, mimochodem. Jsem to začal stahovat 10 minut před začátkem streamu a pořád se mi to instaluje. V pořádku, nic se neděje. Co si myslíte, jako, že server, jako otevřu server a za 10 minut bude zase whitelist? Ne. Server zůstává od teď až na pořád pro všechny. Klid, nic se neděje.
Všechno má svůj čas. Server je otevřen od teď do budoucna. Pro všechny. Dělám co zrá. To my všichni, Kevolfe. Nedá se modpack nanicovat ne přes Technic Launcher? Ne, je to přes Technic Launcher ten modpack. Takže si stáhni Technic Launcher, aby si mohl hrát ten modpack. Teď je to náš vytvořený modpack. Tak samozřejmě máme ho na Technic Launcher, tak ho musíš spustit přes Technic Launcher. Je už jedno, jestli je varezovej nebo klasický, to je na tobě. Ale je to prostě přes technický launcher, takže... Takže... Tak. Já to dělám celé za 2 minuty, já už mám staženo. Cheater? Co myslíš jako tím cheater? Tím slovem cheater? Cheater je člověk, který hackuje, nějakým způsobem si zjednodušuje hru. Nějakým způsobem i svým způsobem kazí hru ostatním. Člověk, který si ale chce zahrát hru, ale nemá vlastně třeba originální Minecraft nebo takhle, nemá na to, jakoby si ji zahrát normálně, tak nemůže být cheater. To asi trošku jako... On si tím nějak nezjednodušuje to hraní. Ani nekazí jim ostatní, takže to není cheater. A tím, že tady někdo lítá, prosím vás, tak to je tím, že má lomeno fly, což je úplně v pořádku. Taky. A takže nevím, jako co si myslel ten člověk tím cheater. Jak mi chýbaly tyto stupidné otázky. Ano, přesně, mě taky. Překvapují mě některé otázky v tom chatu. Hej, mě taky. Pokud si stáhneš Forge a ty módy, co jsou... potřebné pro připojení a dáš si je do normal Minecraftu, tak tam taky připojíš. Ano, ale Geomu by se chtělo stahovat 30 modů. Prosím tě. I když teda upřímně teda nevím, kolik jich tam přesně, jestli se to někde píše. Tady máš všechny módy, které tady jsou, možná jich je víc než 30. Vlastně tady se vlastně ani nepíšou všechny módy, protože tam jsou ještě přidaný další a další, které tam ani tady ani zobrazují, takže tak. Tu se teda rozbíhá v plnom průdě, ano, Dragster, rozbíhá, snažíme se. Já myslel, že jejich internet cheatuje, protože to stahujou tak rychle. Ne, stačí si koupit rychlejší internet. What the fuck? Ty, já mám 100 na 100, kdybych neměl 100 na 100, tak nemůžu streamovat přece. Oh, a někdo už si tady otvírá čestky? Zdálo se mi. Asi. Já bych se vlastně mohl podívat. Možná, jestli se mi to tady napíše. Ano, Slay MD1, neboli Radim, otevřel Juxi. Wow. Good. Paráda, už se tady otvírají normálně bedničky, což je paráda. Mně to prostě přes ten technik nejde. A jako v čem je problém? Rubis, já ti to říkám už po několikátý, jak se prostě napojit. Potřebuješ mít 64-bitovou javu. A technik. Je jedno jaký, jestli vares nebo klasický. Ale v nastavení toho techniku musíš dát minimálně 3,5 giga ramek. Jo? Aby ti to šlo. A to nastavíš jenom díky 64-bitový javě. Protože na 32-bitovou javu to nejde prostě. A máš to. Pak ti to bude stáhnout, nainstalovat, hrát, všechno. Pořád, nic se děje. No, jasně, no. Každopádně, já bych vám ještě mohl tady ukázat, co jsem tady začal, jo. Udělal jsem si tady takhle krásně mapu. Mám tady normálně mapu krásnou, že jo? A začal jsem si tady psát jakože nějaký věci, co by bylo dobrý pro nějaký začáteční hráče, který se teďka zrovna připojí, a teďka jsem si říkal, prostě hele,
Pro získání první věcí lomeno kit, jasně, to je v pořádku. Pro udělání rezidence Wooden Hoe, jo, prostě dělá se to přes, tady tu Wooden Hoe vlastně, jo, tak to se dělá, přes tady to se dělá rezidence. OK, ale co tady mám napsat dál, nevím, to mi nějak nedošlo. Napsalo mi to, že je tam chyba a mám kontaktovat tvůrce. Tak kontaktujeme asi tvůrce. Mám všechno, ale mně to nejde. Co když mám 60 bitovou javu a mám tam jenom 3 GB? Ne, musíš mít minimálně 3,5. 3,5 nebo 4 giga. Jinak ti to nepůjde, jinak ti to bude, buď to ani nenačte, anebo se ti to bude hrozně sekat. A nebude to hratelný. Musím mít předtím nainstalovaný Minecraft, nebo se to nainstaluje modpackem? Nainstaluje se to modpackem. Budeš se dívat na tvář Twitche? Ano, nebo spíš, já jsem tam i zaregistrovaný, takže ano, doufám, jakoby no, nějak to vymyslíme ještě, jestli se na to budu koukat, nebo přitom i streamovat, to ještě uvidíme. Někdy, přijď na Discord, já vám s tím pomůžu, přesně tak, stačí přijít na Discord, máme tady lidi, kteří pomůžou, moc rádi. Takže, napadá vás něco, co bych tady ještě měl jakoby na spavnu napsat? Nějaký informace, jako informační tabule tady ta prostě, nevím jakoby co do ní napsat, co na ní napsat prostě. Napadá vás něco, lidi? Ano, Lucario si tak někdo má prostě, já nevím, výhodu. Můžeme se už připojit? Ne, nesmíš. Celou dobu tady říkám, že server už je open a ne, nesmíš. Šiši Kriste, ano, samozřejmě, že se můžeš připojit. Proboha. Ježíši Maria. Tyhle, stream se jmenuje Servery otevřený. Celou dobu tady říkám, ano, už je to otevřený a člověk se zeptá, jestli se může připojit. Ano. Řekne se mi to u knihově, nevíš co s tím? Ne, nevím, nevidím co ti to říká, píše, nebo to. Ty to přelož, nebo já nevím. Ne, nevím co s tím. Bože. Funguje tam teleport TPA, ano. Lomeno TPA na člověka, ano, funguje. Přes mapu by měl taky možná fungovat, ale mám pocit jen pro VIP a dál. Bude někdy web serveru, k čemu by byl? Upřímně, fakt jako, k čemu by mi byl web na server? Však všechny informace vlastně vám podávám prostřednictvím videí, takže je celkem zbytečný mít web serveru. Nějaké pravidla, které musí dodržovat například? No například? Jasně, pravidla, ale tady jakoby není PvPčko, jakoby, no, jako nevím, no. Tady je spíš jakoby informační tabule, já nevím, jako pravidla. Bože. Pane, děti, nepýtajte se, tak je to pod sprostosti. Jak je tvoj nejoblíbenější legendární Pokémon? Giratina. 100%. Dobře, jsem přišel, nepřišel jsem si nepřišel, udělám. Dobrý nápad. Tak co, zkoušel si tu Phasmophobii? Ano, jo, Fimeneku, včera jsme to hráli s profesorem Z, bylo to hrozná prděl, bylo to hodně dobrý. Ještě v názvu streamu je otevření serveru pro všechny, přesně tak. I tak se někdo zpítá, či bude připojit, přesně. Ty jsi koupil Phasmophobiu? Ano, Filipe, si koupil jsem si včera Phasmophobiu. Teď každý bude psát do soukromé zprávy, kdo ho podvedl
co se mu buglo a td. Ne, já všechno uvidím v konzoli. Napiš tam všechny ty věci o těch čestkách na Pokémony. Co tam mám napsat? Jako za věci to. Bože. Jo, na YouTube je spousta tutoriálů. Ahoj, ahoj. Takže mačkej. Co tady máme? Klíč. Klíče k čestkám na random poké získáte z VIP. Tedy. Nebo VIP členství. Tak. Ale by bylo celkem dobrý, ne? Klíček čestkám na random poke získáte z turnaju, nebo VIP, tedy členství. Je tam info o gymech, elitní čtyřce, aréně. Info o gymech. Co bych chtěl. Všichni gymy mají level 100. To je blbost, počkej. Já nevím, jak to mám napsat, sakra. Řeší tam Pokémony, určitě. O gymech, elitní čtyřce a aréně. To nejde instalovat, tak přijím to chyba kontakty ty vývojáře. Tak kontakty vývojáře, no. Ty, já jsem to nevytvářel, hej. OK, co teď mám napsat? Všechny gymy mají level 100. Poražením všech můžete vyzvat. Okay. Vyzvat elitní
elitní čtyřky se dostanete tak, že porazíte všechny čimy jední sakra. Ty vole, je těžký toto napsat, tyjo, když ta není místo. Těch turnejích, tak to bude s legendama, ne, bez legend, s legendama by to bylo moc OP. Bez legend, bez mystical Pokémonů, prostě klasiky. A bez ultra beastů. Turnaje. Každý týden a každý měsíc. Bez legend. Ano, je ten server i pro Vares. Bude záznam? Ano, bude záznam. Vždycky je záznam, takže ano, bude záznam. Ach jo, já fakt nevím, co ještě napsat. Legendy jsou k ničemu. Proč by měly být legendy k ničemu? Legendy jsou flex? No jasně, legendy jsou flex. Takže turnaje každý týden, každý měsíc bez legend. Všechny gymy mají level 100, poražením jej můžete vyzvat elitní čtyřku. Pokud někdo chce být elitní čtyřkou, tak porazit všechny gymy jedním jediným týmem. Bez legend, bez ultra beastů a bez mystical Pokémonů. Pokud jsem rád, že i někdo v Česku hraje Pixel. Nejsem jedinej, hele, nejsem jedinej. Booster, zdravím, ahoj. Když má někdo legendy na turnaji, tak ho normálně hráč pomalu neporazí, přesně tak. Dělal jsem to, co si chtěl. Já jsem nic nechtěl. OK. Necháme to zatím takhle. Pokud by vás ještě něco napadlo, určitě to semka můžeme dát. Není problém. Se kouknu, jestli si můžu vzít kit. Jo, můžu. Jeden, druhý, třetí. A už to má místo. OK, teď jste mohli vidět, jakoby, co všechno se dá právě získat. Tady ještě nějaký klíče. Tak. Výborně. Tak, mám tady ještě nějaký klíče na nějaký random Pokémony. Každopádně se nelekejte to, že dostanete tady small backpack z každého, nebo respektive small backpack získáte vlastně z... Tohle je small backpack ze startera a tohle je small backpack z EVIPčko. Nelekejte se, že se to jmenuje small backpack, je to stejně velký jako big backpack, OK? Jo, tady máte rozdíl. Jenom to tak vypadá prostě, ale je to big backpack tohleto.
Já vím, Lucariosi, neboj, neboj. Vzal jsem si jenom takhle a stačí. Vzal jsem si jenom vlastně teďka tohleto. Každopádně si jdu vzít tady ty klíče, který tady mám. A jdeme na spawn si je otevřít. Tady. Mám tady nějaký klíče, tak proč bychom si je neotevřeli, žádné? Máme tady random Pokémon, random legenda, random shiny. Já si kouknu do počítače, aby jsem tady odložil pro zatím nějaké ty Pokémony, které teďka nepotřebuji. Charizard se dám jako prvního. To je můj main, že ano? Tak, Youngus mě tady furt otravuje. A jdeme na Tony. Řekni ještě někoho, kdo hraje Pixelmony mimo tebe. Ještě vím, že hraje Pokémony, nebo hrál a zase začne, tak je Mrtomy. Kterého jsem se hodně jakoby i koukal právě, že taky natáčí. Mrtomy, nebo tak. No, můžu napsat vlastně do toho. Také se jmenuje. OK, každopádně asi jdeme na to, jdeme otevřít nějaký Pokémony, ne? Jak se dají získat ty klíče? Máš to tady napsaný na tabuli. Klíče k čestkám se na random Pokémony získáte z turnajů nebo VIP / členství. Musíš si koupit členství tady na YouTube kanále. Neignoruj mě. Píše mi tady 30 lidí a rozhodně tyve mám čas číst všechno, když asi taky musím taky něco tady, že jo, nějaký content tady taky dávat na ten stream, že ano, musím se taky trošku hrát, že jo, samozřejmě. Já ti neignoruju. Takže. Dostane ten modpack, jasně. Můžu tam mít, samozřejmě, že můžeš. Vím, proč mi to nešlo spustit, musel jsem si stáhnout Java 8 64 bit. Ano, samozřejmě, teď ti to říkám, 64 bit. Samozřejmě, teď jsem ti to říkal. Tyve, a dost, může mi tady přestat furt něco ohrožovat, nějaký ty Pokémoni, hej, tady ti dva, furt do mě jdou hajzlíci. OK, jdeme si otevřít, mám legendu, shiny, no tak asi jdeme prvně na ty Pokémony, na ty random Pokémony si myslím, ne? Co lidi, jdeme na to, are you ready? Jdeme na to. První random Pokémon jest... Ho! Lulve. První random Pokémon a je to Melmetal. Holy crap. No tak to je mega toto. Lulve. Ty kokos. Já jsem měl právě Java 7. Aha, no tak to je problém. Ty kokos, takže rovnou Melmetala, který je dost vzácný takovej normální Pokémon, OK. Jdeme dál. OK, druhý Archeops, což by mělo být celkem cajk, to je Pokémon, který asi můžu udělat v klidu znova, protože vlastně mám jeho i ty fosilky, to je Pokémon fosilek a vypadá moc pěkně. OK, jdeme dál. Další random Pokémon jest... To si děláš kozy.
Oni ho tady fakt přidali. Je Missing No! Další Pokémon na random je Missing No! Výborně, takže jsem získal Missing No z Random Endy. To je skvělý tohleto. Lulové. Já se zblázním. Lulové mám, to říkám kvůli z Twitche. Protože mi to tam všichni furt píšou, tak furt říkám lulové, lulové, trošku mi to zůstalo, ok? To mám jakoby z Twitche. Rare Pokeshi. No, to jo, Melmetal a Missing No. Ok, jdeme dál. Kingler, ok, to je celkem, to není vůbec rare toto. Počkej, jak to, že mají, jak to, že vypadají takhle? Jak to, že vypadají takhle? Jak to, že mají takovouhle krásnou tu? Jakože, jak to, že vypadají takhle? Můj vypadá úplně divně. Můj vypadá fakt jako hrozně divně. Já chci taky, aby vypadal tak jako ten tvůj. Ten váš. Mají pět forem. Aha, a jak změním formu? Můžu to nějak změnit vůbec tu formu? Koukni na Wiki, kouknu pak na Wiki, určitě no. To je Missing No, prosím tě. To je pořád, to je Pokémon. Má víc forem, aha, no jasně, ale jak změním tu formu, právě si říkám. Jaký je modpack na tvůj server? Podívej se do popisku, prosím tě. Podívej se do toho popisku, normálně rozklikni ten popisek pod tím streamem a najdeš, co hledáš. Formu nezměníš, spavnují se, aha, no tak to je blbý, no. A jdeme do dalšího random Pokémona. O, je to horsí! Takže krom Missing No máme tady ještě Kinglera, což je celkem OK. A horsí, což je taky celkem OK, taky se hodně spavnuje. OK. Jako za Missing No a Melmetala jsem hodně rád, ty jsou hodně jakože rare, ty jsou hodně jakoby takový těžší najít, ale jdeme, OK, jdeme na posledního random Pokémona, co můžeme získat. A je to Stoutland, výborně, no tak to jsme teda vyhráli tohleto. To jsme to teda vyhráli. Stoutland. Hej, se snad spavnuje skoro všude. Výborně. Tak. Nyní můžeme jít tady na shiny. Já vlastně mám shinyho jenom jednoho. Mám pocit, ne? Shinyho mám pocit jenom jednoho. A nevím, který... Jo, tady. Hopipa mám jenom shiny. To je jediný vlastně shiny Pokémon, který ho mám. OK, tak jdeme na to. Už to jde. A máme? Máme zelenýho Machampa. A to vypadá luxus. To vypadá dobře. I když ten klasický se mi možná líbí víc, než tady ten zelený. Upřímně. OK, jdeme na dalšího. Schválně, jestli se nám podaří získat Shiny Legendu. Asi ne. Máme tady Mewl. Což je tak tahleta Fairy Pokémon. Zajímavý. OK. A jdeme na poslední. Ještě máme dva vlastně, tak dobrý, ještě můžeme získat legendu. Ještě můžeme zkoušet. OK, máme dalšího Kinglera. Tentokrát teda Shiny Kinglera, OK. A je celkem v pořádku. A poslední. O, cože? Počkej, co, je to, ne, není, je to tenhle, je to ten Impidimp, což je taky Fairy a Dark, mám pocit, že tohle je ten Impidimp. Já jsem si myslel, že to je jiný Pokémon, dobrý, nevadí. Tenhle je taky jakoby celkem zajímavý, ten Impidimp.
OK. OK. Jako ten, radím má výslep, jako ale... Na koníčka? Na koníčka, jo? Na koníčka? Lul, lol? To jsem nečekal toto. Jak se na ní skočí to. OK, OK. Máme tady legendu, legendární klíč. Takže, schválně se nám to hodí za legendu, lidi. Schválně, co bude naše legenda. Můžeme jít na to? Jste ready na naší skvělou legendu? Jdeme na to. Takže 3, 2, 1, teď. A? Vážně? Vážně? Vážně je to zabdos? Vážně taková blbost? Aaaa, do prčic. Debilní zabdos. Mám padnul. Aaaa. To je blbý, to je hodně blbý. To je hodně blbý, že debilní zabdos. Na konce na něm také můžeme lídat. Přímo v něm. Debilní zabdos. No počkej. Koukneme na staty. A tak natura je úplně v prdeli. OK. A IVS. 72% na attack, defense a speed. Tak jo. Aspoň něco. Ty kokos. Debilní zabdos. Tak to jo, tak to jo. Tak, dáme si počítač. Všechno tady vyhodím. I tu ho zabdose, toho prostě nemám rád. Hej, sorry. Sorry jako. Melmetal a Missing No. Mě by zajímalo Missing No. Jo, je obič. Coming soon. Coded yet but will be soon. Natura, OK. Movers, OK, OK, OK. Necháme to být. Necháme to být, necháme zase naše asi klasický Pokémon, to bude asi nejlepší. Kdyby aspoň byl Galarian Zapdos, ten je hezké, hezký a OP. Ano, ten by byl dobrý. Z legend Articuno, ale zase z Pokébedny Mewtwo. Mewtwo. Lul, dobře ty. Mně ten modpack nejde nainstalovat. Tak, hele. Radím tady psal do chatu někde, ať mu napíšeš, že ti poradí, ať si přijít mu napsat na Discord, hej. Jak často se spavnují legendy? Často, celkem hodně často, řekněme tak jednou za 3-4 hodinky, podle toho, kolik je lidí na serveru a na jakém místě. Nejčastěji se spavnují na Origin Islandu, protože tam bydlí Falcus a Femaniac, mám pocit, ty dva tam bydlí. Nebo, ne, Femaniac, ne, Falcus a Radio, tady slali tam podle mě, jakoby oni dva tam, nebo nevím, počkej, teďka nevím, kdo tam všechno bydlí, ale vím, že tam bydlí někdo a tam se hodně spavnujou, OK? Legendy. Mě ten modpack nejde stáhnout. A tím ti neporadím. Ano, můžeš se připojit. Samozřejmě, že se můžeš připojit. Proč bys nemohl? Přece. A ten Chemin je pěkný. Všechno tady funguje krásně, což je úplně úžasný. Každopádně, streamujeme už hodinu. Měli bychom něco dělat. What? Co to je? Vypadá trošku, to je trošku jiný Pikachu, než znám já. Měli bychom něco dělat, hej? Možná bychom měli něco chytnout, nějakého Pokémona, třeba do výzváku, hej, to je dobrý nápad. To je dobrý nápad. Koukám, že se nám tady připojují pořád lidi, což je skvělý.
Už tady máme 13 hráčů, což je skvělý, jo. Parádička. Kde mám najít Riolu? Zkus se podívat na internet. Zkus se, prosím, podívat. Lidi, zkuste se fakt podívat na internet. Já nejsem Vikina. Já nejsem Google, já nejsem Vikina. Podívejte se na internet. Děkuju. Co si najdeme? Co bychom si mohli najít? Arcanine Kangaskhan, to bychom možná mohli zkusit. To jsou ty první. OK, já si kouknu na Wiki Mezera. Growlithe Mezera Biome. Sakra, jak se to píše? Desert Volcanic Volcanic Island. Co je Volcanic Island? Volcanic Island. Ten jsem ještě asi nenašel. Počkej. A já nemám nic u sebe zase. Já musím honem rychle domů ještě. Home. Tak. Tak a tady mám. Tadyhle mám. Dobře. To jsou moje baťušky. Plus tady máme XP All. Vemu si i ty XP shary vlastně. Abych si jedal sem. Tak. Ještě si vezmu tady nějaký pokébaly. Šup. Vemu ten Park Ball Master Ball. Vemu si Natur Kompas. A nic už jiného tady nepotřebuju asi. Takže takhle. Tak, tady mám ještě nějaký věci, tak se půjdeme podívat. Máme tady Quick Bally, určitě bereme. Dusk Bally, Level Bally. Luxury Bally nebo Dive Bally. Tady ještě máme, kdyby náhodou. Tak, podíváme se, jestli se zapali off on, výborně. A jdem se podívat, kde je Volcanic Island teda. Ano, je i pro Vares. Tak, kde máme Volcanic Island? Najdeme V. Jestli tady náhodou je. Volcanic Island. Tak. Budeme hledat. Hledáme. A! Už jsme našli, výborně. 7000 metrů odsaď? O, tak to bude dlouhá cesta tohleto. O. Tudy. OK, letíme. Tak letíme. IP failed to connect to the server. Tak Zoran spíš napsal špatně, to IP. Tak, letíme teďka na Volcanic Island, což by měl být další biom, který ještě neznám. A mělo by se tam spawnovat hodně ohnivých Pokémonů. Sakra, nemám dráp. Tak, to už je lepší. Tak. Kolik je lidí na serveru? Právě teď 13 lidí. Tak, my letíme dále. Dáme ten Volcanic Island, který je před náma ještě 5000 metrů, ty ho musíme letět. 5000 bloků. Už je strašný celkem, ale OK. Tak, jak se máte lidi, jak to jde?
Jak se máme? Myslím, že skvělý to. Ty krásu, 4000 metrů ještě. To je dálka celkem tohleto. Co? Ten mod na tenhle server je ten v popisku? Ano, v popisku. Proč by tam jinak byl samozřejmě, tyjo? Proč by tam jinak byl samozřejmě, tyjo? To je zase otázka tohleto. Ano, mám tam napsanou správnou IP, ano. Jinak by se semka přece nepřipojilo 13 lidí. Teď už teda 12 jenom. Protože tady byl ještě Lucarios, takže vlastně 12. Jak by se zemka ostatně připojil, kdyby tam měl špatnou IPinu? To dá rozum. Když stahujeme mod, tak mi to napíše chyba stahování souboru pro tento modpack. Nevadí, tak se budu aspoň na tebe koukat. OK. Případně jsou tady tací, kteří ti rádi pomůžou, jak je třeba radím určitě, že? Stačí mu napsat třeba na Discordu. Ještě 2500 metrů, to je dálka, to je fakt strašný tohoto. A tady to je docela pěkný, to je pěkný, zajímavý tady to bylo, to na co jsem teďka proletěl. Mám tady ledový biom dokonce, nice, to je taky hodně nice najít takhle. A tady je zase další biom, což nevím co je. Tundra, ok, tundra taky good. Tak a už bychom za chvilku měli být na místě, kam potřebujeme, na ten Volcano Island. Pokud dobře vidím, 1300 metrů ještě. Co je tohle za biom zase? Tohle je můr. Můr je taky moc pěkný biom. OK. Už jen 1000 metrů. Je tam RTP? Ne. Proč můžu vytvořit jen tak malinkatou... Proč můžu vytvořit jen tak malinkatou rezidenci? Proč bys musel... Jak malou? Teď máš... Kolik to máš bloků? Teď nevím. Já jsem to nějak psal. Moment. Já se kouknu. Někde jsem si to psali s Lucariosem. Tady. 30 na 30 bloků, což je celkem dost velký. Musíš napsat res set. Jakoby. Když dáváš tu... Lomeno reset, když chceš dát jakoby rezidenci. A tohle je ono. Volcanic Island, cože? Takhle vypadá Volcanic Island. No, to je mega. No tak tohle je mega. To jsem ani nečekal, že bude tak, že to bude, budou takovýhle obrovský hory. Šiši Kriste. Ty kráso. No to je strašně obrovský teda. To jsou teda strašně obrovský hory tohleto. Hmm.
Tak to je hodně, hodně mega toto. Už jsem nečekal, že to bude tak, až takovýhle, no, až takovýhle jakože. A tamhle dokonce Mushroom Island, hnedka vedle. Wow, tak to je pecka. OK. Já se teda ještě tady udělám teda prvně home. Set. Home. Volcanic. Volcanic Island, tak. Já mám Rotoma. Tam dokonce, to si děláš stanu, že i tady ten se tady spavnuje. Darumaka. Hej, co se tady všechno ještě spavne? Keknie, Larvesta, ok. A spavne se tady třeba takový Growlit? Co ještě by se tady mohlo tak krásnýho spavnout? Hondour! Ok. Jak se vypíná too many items? Co tady dole o? Mám pocit. Jestli myslíš tohleto? Tak co tady dole o? V inventáři musí být ale. Když chceš břídit a mít aspoň nějaký barák, tak 30 na 30 není moc. No samozřejmě, ale nechci, aby jsem měl jakoby, víš co, obrovský resky. Šíleně jakoby moc obrovský resky, že jo. Radim mi tuhle taky řekl, že to je hrozně málo, že má EVIP a má, kolik to, že to má? Radim mi psal, že to je málo, že má 100 na 100. Já mu říkám, to je víc než dost. A on, že by radši, si chtěl zareskovat celý jeden biom. Říkám, tak to fakt ne, kamaráde, na to se ti vykašlu prostě, jo. Prostě to tak berte, že máte prostě malý resky. Já chápu, že jako chcete větší resky a podobně, větší a větší, ale OK. Jakože... Já vám nebudu fakt dělat jakoby úplně šíleně obrovský resky, fakt ne, sorry, ale fakt tohle to po mně nemůžete chtít. Ok, počkej, co to je tohleto, to je Volcarona, nemáme Volcaronu v tom? Nemáme tam Volcaronu třeba. V tom výzváku. Asi ne, nevidím jí tam, OK, tak nic. Minecraft server mi to píše, can't context to server. Tak zkusím napsat místo toho, aby si jakoby kopíroval. Teď nevím, jestli je to problém u mě nebo na serverovní straně, ale furt mě to kikuje ze serveru. To bude asi tvůj problém. Jako nevím, co by jakoby tady bylo ještě, jakoby, co má, jako, co je to za problém, jako. Úplně upřímně. Nevím. Jak si stáhnu Pixelmon Generations? Toto není Pixelmon Generations. Znovu to říkám, Martine. Tohle není Pixelmon Generations, tohle je náš modpack. Náš modpack, který máš v popisku streamu. Nechci snížit spawn Pokémonu na spawnu, strašně se to laguje. Mně se nic nelaguje temple, to se spíš laguje asi jen tobě, očividně. Protože mě se nic nelaguje, jako. A
spawn je nastaven, nemůžu nastavit spawn Pokémonu na jedné lokaci, to nejde. Prostě bych musel změnit spawn Pokémonu v celém světě. Jedině. Kolik máš let? 23 je. A i kdybych vlastně snížil na spawnu spawn, tak by se tím pádem nemohli pokud bys chtěl na spawnu jakoby zrušit spawnování Pokémonů, tak zase nebude fungovat spawn na EVS farmě. Což je taky blbý dost. Takže asi tak. What the hell? To udělám jinak, to udělám Toxapexem. Dobře, tak to neudělám Toxapexem. Tak to udělám Krokodilem, bum! Aha, tak to neudělám Krokodilem, aba jo, udělám to Krokodilem, dobrý. To jsme to dostali, Ledr. Kangaskhanit a Big Pearl, Big Pearl, velká perla. Tak, Pokéheal, noise. Tak, co tu máme? Už se nám tady spavlo něco, co bysme potřebovali? Ne. Hej, mě se vůbec nechce spavnout Growlite, já potřebuji Growlite. A nebo toho Kangaskhana, ale ten nešel chytit. Asi půjdu hledat jinam. Nebo někoho jinýho, protože přemýšlím jako, že jsem si vybral si taky něco, co se nespavnuje. Jaký je tvůj názor na Crown Tundra Pokémony? Galarian ptáci, nový regi a td. Dobře, Hadesa, vůbec nevím, o čem mluvíš, já osmou generaci neznám tak dobře. Tak. Přesně tak, deset hráčů, nebo více jak 10 hráčů se připojilo, takže jakoby náš problém to není, jakoby to připojení. Jedině se připojili v pořádku. To, že se nikdo nemůže připojit, to jako, chyba není na naší straně, bohužel, no. Chyba není na naší straně. OK, já si jdu najít asi tu. S.
savana. Já poletím teďka chvilku na savanu, protože se chci podívat na tu savanu, jak to tam vypadá. A koukám, jak se úplně rozlívá ta láva, to je hrozně pěkný. Ano, zkuste normálně si prvně třeba pustit survival a pak se připojit na server. Taky to někdy pomáhá. Generace 8 dostala DLC Island of Armor v létě a Crown Tundra před pár dny. A přidali nové Pokémony Island Armor Tundra Electrice a Dračí Regi. Výborně, a Harisa, já ti říkám, že mi to nic neřekne, protože já osmou generaci neznám ještě tolik, OK? Až si třeba, řekněme, až si zahraju Pokémon Sword and Shield, až budu hrát, tady na YouTube samozřejmě, z toho natočím sérii, že jo, samozřejmě, ale až to budu hrát, tak si to možná lépe zapamatuju, možná se o tom něco dozvím, případně až třeba bude i seriál, který podle všeho už možná teďka buď to vychází, anebo, ale Shiny Pokémon. Buď teďka už vychází, anebo teprve bude, tak se na ně potom podívám a třeba budu taky vědět víc. Laguje ti to? Ne, nelaguje? Jo, laguje. Mě to teďka vypadlo, pardon, internet. Omlouvám se. Každopádně máme Tyrogua, což je vlastně Pokémon z našeho, 100% je to Pokémon z našeho seznamu. Tyrogua. Určitě tady někde byl na tom začátku. I think. Ne, ten tam určitě byl přece Tyrogua, ne? Bloky se... Vidí někdo v tom výzváku někde Tyrogua? Já ho tam nevidím. To je blbý, proč jsem ho chytal? Počkej, teď tam přece někde byl, ne? To je nějaká blbost, počkej, teď tam byl přece. Počkat, ale máme tady dalšího Pokémona, 100% do výzváku. Valplum je určitě ve výzváku. Ano, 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 Valplum asi pamatuju, ten je tam 100%. Radíme, když seš tady, máme tady Valpluma tvého. Radíme, máme tady toho tvého Valpluma. Ale tak se chytni už ty parchanté. Můžeme Luxury Ball třeba. Je nechci zabít úplně. Teda co já udělám? Ten tvůj Valplum se nějak nechci chytit, radíme. Celkem blbý. Proč já jsem dive ball? Já jsem idiot. V savaně? Ano, v savaně. Jo, vlastně já ty dive bally nepoužívám, tak je můžu vyházet rovnou, že jo, to je jasný. Proto je házím. Tak jo. Nic tam hodíme teď. Já bych tam hodil ultraball. Hodíme tam ultraball. Prosím, chyť se. A je tam! Nice! Takže máme prvního, takže máme ho, jo, dobrý, máme ho. OK, takže... Je Pokéheal, pak lomeno PC. Tady ho máme, Valpluma. Tak si ho rovnou jdeme přejmenovat. Rename a je tam. A je to tam.
Tyhle lagy jsou internetové. To internet, no. OK, takže máme Vileplume Radimova, což je skvělý. A já určitě vím, že jsme tam měli někdy toho Tyrogyua, ne? Tak kde je ten Tyrogyu? Nebo nepletu si to normálně s nějakým jiným Tyrogyuem? Třeba ještě před předchozího, jakože výzváku, hej, i to je možné, Ah, bože, to je škoda, no, nic, nevadí. Možná bychom tady ještě mohli něco najít, ale asi spíš si myslím, že ne. Tady už asi nic nenajdeme, takže já si myslím, že se můžeme vrátit domů. Máme zasplněno vlastně, máme zasplněno. Tak, máme splněno. Tak, a já nemám... Nemám, sakra. Já nemám film. To je trošku blbý. Já nemám film, takže já se ho nemůžu vyfotit. Moment, musí být nějak mít film, ne? To nejde jako bez filmu. OK, dobře. Klid, to chce klid. Musíme najít prvně sugarcane, aby jsme mohli udělat papír. K tomu potřebujeme ink. Ink. Ink neboli ten... jakoby černý barvivo, nebo ne, jako ingoust, tak. A mám pocit, že k tomu byl ještě redstone. Ale ink nemám, no tak to je blbý. To je hodně blbý. A nemám redstone. Nemá někdo ingoust? Na serveru? No co ingoust, sakra. Ahoj, Radíme, nemáš ingoust? Aha, tak ti děkuju. On se radši teleportuje pryč. Aha, dobrý. Tak, já si chci podívat ještě, jestli tady tam mám toho... Tady mám Vileplume, OK. Děkuju, výborně. Tak tím pádem máme všechno, ne? Počkej, já potřebuji ten. Nebo že bych zapomněl, jak se to dělá? Počkej. Jo, je to film, dobrý. Tak jestli já film, dobrý, nezapomněl jsem to, jak se to dělá, dobrý. Tak, my máme teda Vileplume. Yes. Nice, takže máme hotovo. Máme to, yes, to jsme chtěli. Tak. A dobrý. Výborně, tak to je všechno, co jsme vlastně dneska chtěli udělat. Chtěli jsme udělat otevření, prověření a zkoušku. Všechno funguje jak má. A... chytili jsme i Pokémona.
Do výzváku. A já si myslím, že tímhle tím bychom to mohli už dneska ukončit. Co myslíte? Já chápu, že jako zase už jenom, že tady jsme zase jenom hodinu a půl, ale myslím si, že to celkem stačilo pro dnešek. Já vám děkuju za sledování tohoto streamu. Ať používají lomeno res auto. OK. A ještě napíšu na spawn. Udělám to největší resku, co se dá. A střed resky je tam, kde oni stojí. A jinak jsem dal VIP plus a AVIP. Že můžou mít dvě resky. OK. Každopádně já si myslím, že pro dnešek by to celkem skončilo. Stačilo, já vám děkuju moc krát za sledování tohoto streamu, za to, že jste přišli a zahráli si a samozřejmě můžete hrát dál tady na serveru, ale já už to dneska končím, tento YouTubeový streamec. Budeme pokračovat dneska 100% na Twitchi a také budu rád, když mi budete fandit nebo se aspoň budete podívat se mnou na tvář Twitche, ke který jsem přihlášenej. Dneska je finále a vyhotovení, kdo vyhraje tvář Twitche. Díky a mějte se zase příště. Hobyší s vámi a u dalšího videa či streamu Čekalfinde. Zatím, čus.